Já ti dám. Perfektní. Já perfektní. Já mám si prdět do úst, vole. Tak. Je to nějaká ty vole, jakože uchylka? Prdění do úst? Jakože oficiální. No, jako já když někdy spím, tak si takhle udělám kalíšek před prdel, no. A si usiru a udělám. Dobrý. Jo. Ufejte mu to, on ti to bufají ty vole. No, snifujou. To jsou hrozný uchyláci. Jo, oni čichaj, no. I holka vidíš, Karin, a snifuje. Jo, jakože to baví. No jasně, myslím, že bych si ji usral do držky. Ty pičo, ale ty to máš teď na záchvipu. Ty máš lepší publikum jak já, ty vole. Haha, víš, větší zrlíci. Kde jsi vzal, ty vole. Kolik jich tam je těch dobytků, vole? Ale 2,5 000 dobytků teďka. To je dobrý 2,5 000 dobytků. Ty vole. Oni snifujou, no, ty vole.